Mohl jsem si vybrat pohodlný život, nebo se začít hýbat. Zvolil jsem to druhé. Naučil jsem se překonávat překážky. Zažil jsem pocit vítězství a našel smysl života v pohybu. Když chceš dělat věci podle sebe, tak je začni dělat hned. Na nic nečekej a pojď to zase rozhýbat s Benefit klubem Vojenské zdravotní pojišťovny.